Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou L, plný čtverec, a jako tradičně začneme prvním cvičením. Na začátku každého cvičení je zadání, tak prosím, zkuste toto zadání nejdříve samostatně přečíst. Já chviličku počkám. Mhm. Děkuji. Co pak slyším? Slyším, že říkáte povídej a přečti, nebo tady jsem slyšel i říkej, vypravuj, tady jenom čti. Dobře, víme, co máme dělat, takže povídat, povídat o čem, asi tady o tom obrázku, co tady je na obrázku. Vidím tady dívku, jak krásně spinká a naklání se nad ní maminka, která jí asi chce zbudit, jo, asi má jít do školy, raní vstávání, hm, o tom bude asi ten obrázek, můžete si o tom ještě víc popovídat, no a číst, číst budeme tyhle ty věty a my si je připravíme interaktivním cvičením, já to dám na nulu, aby nám to neutíkalo a budeme číst společně, ano, tak se dáme do toho, jdeme. Ála má maminku. Tak už víme, jak se jmenuje ta dívka. To je ála. druhá věta. Připravte se, čteme společně. Má, má, má a to je ta dívka v posteli a my jsme říkali, že to je ála. Takže máma má álu. Takže ještě jednou si ty věty přečteme. A tady bychom mohli, hm, maminka je sice krásný název, a tady přečteme ale mámu, jo? Tak, jdeme na to. Ála má mámu. máma, má, má, má álu. Tak jsme si připravili věty. Nyní si můžete vzít buď záložku, anebo jenom bílou pastelku na ukazování. A věty si ještě jednou přečteme. A teďka dáme ještě si pozor, jak u toho dýcháme. Na začátku věty se nadechneme a zkusíme tady utečky na konci věty jako vypustit ten zbývající vzduch. Ano, tak to zkusíme. Nádech. Ala má mámu. Vydechneme. Fajn. Nádech před druhou větou. A čteme. Máma má, má, má álu, výdech, fajn. Tak, zkuste si to sami, tady se nadechnete a tady vydechnete, nadechnete, vydechnete, zkuste to. Tak jedeme, nádech, čtí, vydechni a opět nádech. a vydechni. Ještě jednou to po vás opakuji. Ála má mámu. Nádech. Máma má álu. Výborně. Tak přečetli jsme si věty k, těm, k tomuhle obrázku a teď mě napadá, Vypravujte, jak to u vás vypadá se vstávání. Vstáváte sami na budík nebo vás někdo budí? Hm? Zajímavé vypravování.